Společnost Meta Platforms, dříve známá také jako Facebook, nedávno oznámila výsledky za čtvrtý kvartál roku 2022. A v reakci na tyto výsledky akcie společnosti posílily o více než 20%. Když se podíváme od začátku roku, tak společnost Meta Platforms, nebo spíše akcie této společnosti, vzrostly o bezmála 50%. A to se díváme opravdu pouze od začátku roku. Akcím Meta Platforms se v posledním roce moc nedařilo, kdy spadly o více než 60%. Ale díky těm následujícím posledním pár měsícům se ty akcie opravdu spravily a v těch posledních pár měsících vzrostly skoro o 100%. A ta celková návratnost tedy za kalendářní rok je nějakých záporných 17%. Nicméně pojďme se v tomto videu podívat na ty kvartální výsledky společnosti Meta Platforms a pojďme si rozebrat ty čísla, která tato společnost reportovala. Když se podíváme na ty výsledky za čtvrtý kvartál, tak hned na začátku si můžeme všimnout, že je tady komentář od ředitele společnosti Meta, Marka Zuckerberga, který zmiňuje, že je velmi spokojený s tím, jak rostla komunita lidí, kteří používají aplikace od společnosti Meta, a zmiňuje, že Facebook dosáhl 2 miliard daily active users. A mě osobně jako akcionáře okamžitě potěší to, že hned na začátku tohoto reportu se Mark Zuckerberg vrací k těm důležitým částem společnosti Meta. Protože mně osobně připadlo, že v posledním roce se Mark Zuckerberg a management až moc soustředil na Reality Labs a právě tady tenhle core business společnosti Meta, to znamená Facebook, Instagram, WhatsApp, tyhle prostě aplikace, které používá skoro každý z nás, tak ty prostě měli tak nějak trošku na té druhé koleji a nesoustředili se na ně tolik. Takže já velmi rád vidím, že Mark Zuckerberg zmiňuje právě ty hlavní aplikace té společnosti hned na začátku těchto výsledků. Jako důvod, proč se těm aplikacím tolik dařilo, Mark Zuckerberg zmiňuje, že mají obrovský progres v AI Discovery Engine, který vlastně, což by mělo být umělá inteligence, která vám bude doporučovat obsah. A oni zmiňují, že prostě ano, díky tady tomu jsme schopni získat větší engagement napříč našimi aplikacemi. Což samozřejmě znamená, čím větší engagement, to znamená víc reklam, které zobrazíte a typicky více peněz, co vyděláte. A další poměrně pozitivní věc, kterou bych opravdu chtěl slyšet od managementu, je, že Mark Zuckerberg vyhlásil rok 2023 Year of Efficiency, kdy se snaží prostě zlepšit efektivitu celé té společnosti. A to je něco, co opravdu velmi rád slyším. A já už jsem to zmiňoval v některém z těch předchozích videí o Facebooku, že si myslím, že prostě kompetentní management, co by měl udělat, je prostě snížit ty náklady, které mají momentálně a soustředit se více na ten core business. A zdá se, že tohle opravdu ten management dělá. Takže tento report opravdu začíná velmi dobrým odstavcem, který já bych hodnotil jako akcionář, jako jednu z těch věcí, co prostě opravdu chci slyšet od managementu společnosti Meta. Pojďme se podívat ale na ta čísla. Můžeme se podívat jak na ty kvartální porovnání, které vidíme zde, nebo i na ty roční porovnání, které vidíme zde. A když se podíváme na tržby té společnosti, tak si můžeme všimnout, že oproti roku 2021 se v roce 2022 tržby snížily. Snížily se o 1%, což samozřejmě není úplně jako dobrá věc, nicméně je pravda, že Facebook předtím v tom roce 2021 rostl ty tržby velmi drastickým tempem a tohle se mi zdá, že je takový jako reversion to mean, kdy se prostě vracíme k tomu normálu a tohle bych osobně nevnímal až tak negativně, i když samozřejmě nechcete vidět u té společnosti, že jí klesají tržby. Ale dále v tom reportu si můžeme všimnout, že tam jsou jako pozitivní věci a vysvětlím, proč tady tohle nevnímám až tak negativně. Pojďme dál, tohle opravdu vnímám negativně, to jsou cost and expenses. Já jsem zmiňoval už v tom předchozím videu, že prostě Facebook by měl se snažit snížit ty náklady, které ta společnost má. Můžeme si všimnout, že tržby té společnosti klesly o 1%, ale náklady té společnosti zrostly o 23%. To samozřejmě není dobré, protože jako výsledek toho bude prostě menší operating income a tím pádem i menší net income, a tedy zisk pro akcionáře. Tohle je něco, co opravdu nevidím rád, kdy prostě zisk z operací klesl o nějakých 38% v tom roce 2022 na pouhých, v úvozovkách pouhých 29 miliard dolarů. A když se podíváme pouze na ten čtvrtý kvartál, tak to je ještě horší. Tady klesl o nějakých 49% oproti předchozímu roku. Takže tohle jsou čísla, která mě rozhodně nepotěšily. Celkově tedy za rok 2022 měla Meta Platforms čistý zisk 23 miliard dolarů. Což je 41% pokles oproti tomu čistému zisku z roku 2021, který byl 39 miliard dolarů. Takže to se jedná o jako extrémní propad, 41% propad v ziskovosti té společnosti. To jsou opravdu, jako si myslím, až velmi nehezká čísla, které Facebook postoval, a zisk na akci se také logicky propadl, ale ten se propadlo něco míň, protože ta společnost odkupovala akcie, a tedy zisk na akci je nějakých 8,59 dolarů. Takže osobně, kdybych měl hodnotit pouze tato čísla a měl bych hodnotit prostě ten fiskální rok 2022, tak bych řekl, že ten rok vypadá strašně. Jo, společnost Facebook, za prvé jí klesly tržby, za druhé jí vzrostly náklady o 23% a zisky, ty jsou prostě o 41% dolů. Takže tohle prostě vypadá jako velmi strašidelný report, který ta společnost udělala za ten rok 2022. Takže někoho by možná mohlo zajímat, proč ty akcie tak vzrostly. A k tomu se dostáváme teďka postupně, protože ta čísla, které Facebook reportoval, nebo Meta Platforms reportovala za ten čtvrtý kvartál roku 2022, co se týče těch aplikací, tak ty byly velmi dobré. Daily Active People napříč tou rodinnou aplikací, které Meta provozuje, bylo 2,96 miliardy lidí. Jedná se o 5% nárůst oproti předchozímu roku, takže tohle číslo si myslím, že je velmi pozitivní, protože tohle značí, že opravdu tomu core businessu té společnosti se reálně pořád daří. Jo, lidé používají ty aplikace víc a víc. 5% nárůst, když si vezmeme, že ty aplikace už teď prostě oslovují skoro 3 miliardy lidí, tak to je podle mě jako velmi dobrý výkon. Když se podíváme na měsíčně aktivní lidi, tak ti byly také 3,74 miliardy lidí, což je obrovské číslo, když si vezmeme, kolik lidí na světě má přístup k internetu. Takže velmi dobrý výsledek pro celkově ty rodiny aplikací od Mety. Opět se jedná o nárůst o 4% oproti předchozímu roku. A další zajímavá věc je, že i Facebooku se dařilo. Facebook Daily Active Users je 2 miliardy. Jo, 2 miliardy lidí každý den používá Facebook. A jedná se opět o růst o 4% oproti předchozímu roku. A co se týče monthly active users, tak tam je opět růst, ale pouze o 2%. Tahle čísla já vnímám velmi pozitivně, protože to značí opravdu, že lidé ty aplikace od společnosti Meta Platforms používají dál a víc. A i ty prostě starší aplikace jako Facebook lidé používají dál a víc. A jo, to samé prostě platí pro Instagram, to samé platí pro WhatsApp, a to byl vlastně jeden z těch důvodů, proč jsem do společnosti Meta Platforms investoval, protože ty core aplikace jsou dle mého názoru nikam prostě neodejdou během 10-20 let. Během 10-20 let prostě ty aplikace budou pořád to samé, budou generovat dle mého názoru minimálně podobné tržby. A přišlo mi, že ta společnost se vzhledem prostě k tomu, jaké aplikace vlastní, obchoduje za velmi zajímavou cenu. A tady tato čísla, že lidé používají ty aplikace ještě víc, je něco, co prostě mě jako akcionáři se strašně moc líbí, protože když se nad tím zamyslíte, tak jak ta společnost bude generovat zisky? Tak, že lidé budou používat ty aplikace. Čím víc lidé budou používat aplikace od Meta Platforms, tím víc ta společnost bude generovat tržeb, tím pádem zisku. Je ale zajímavé, že ty počty daily active users a tak dále rostly napříč všemi aplikacemi společnosti Meta, nicméně tržby klesly o 1%. Proč tomu tak je? No přesně k tomu se dostaneme tady v tom dalším bodu, kdy management té společnosti zmiňuje, že ve čtvrtém kvartálu roku 2022 ad impressions, to znamená zobrazení reklam, které bylo napříč celou tou rodinnou aplikací, vzrostlo o 23% z roku na rok. Když se nad tím zamyslíte, všechny ty aplikace od společnosti Meta Platforms už jsou poměrně dobře optimalizované na reklamu. Takže je super výsledek, že ta společnost byla schopna zobrazit o 23% více reklam oproti předchozímu roku. A teď se dostáváme k té věci, proč ty tržby klesly. Average price per ad decreased 22% oproti předchozímu roku. To znamená, ta průměrná cena za tu reklamu klesla 22% oproti předchozímu roku. A tohle je něco, co já osobně si myslím, že Facebook těžko bude ovlivňovat. Tohle je něco, co prostě je spjato s makroekonomickým prostředím, ve kterém se nacházíme, a prostě tohle je něco, co Facebook neovlivní. Nicméně má to potom velký dopad na to, jaký má ta společnost tržby. Že jo? Pokud má ta společnost klesající tržby, ale těm aplikacím se daří a ta společnost je schopna zobrazit více reklam těm uživatelům, tak dle mého názoru, já jako dlouhodobý investor se na to dívám tím pohledem, že té společnosti se reálně jako daří, protože z dlouhodobého hlediska nějaká recese prostě odejde za pár let a tady tohle číslo, to znamená ta cena za reklamu, zase poletí nahoru. Poletí zpátky na tu úroveň, ve které byla v roce 2021, a tím pádem poletí nahoru i tržby společnosti Meta. Takže já osobně tady tohle nevnímám žádným způsobem negativně. Já to vnímám reálně spíše pozitivně, že ta společnost byla opravdu schopna zobrazit tolik reklam, a prostě jaká je průměrná cena za reklamu, to se prostě bude měnit podle toho, v jakém makroekonomickém prostředí se nacházíme. U těch tržeb ještě ta společnost zmiňuje, že na ně mělo dopad to, že je silný dolar. Kdyby ten silný dolar nebyl a v podstatě měli bychom stejné kurzy jako v předchozím roku, tak prostě by se jednalo o to, že ta společnost reálně rostla tržby, jo, že by vzrostla tržby o 2% a o 4% za celý rok. Náklady společností, o těch už jsme se zmiňovali. Nicméně je dobré zmínit i to, že Facebook už začal propouštět ty lidi. Už začal propouštět lidi a začali prostě restrukturalizovat tu společnost. A to je stálo 4,2 miliardy dolarů ve čtvrtém kvartálu. A můžeme si všimnout, když vyjedeme nahoru, tak 4,2 miliardy dolarů, kdybychom to odečetli od této částky, tak se dostaneme přibližně na tu úroveň, která byla v roce 2021. To znamená, že tyhle náklady budou tady jako pár kvartálů, ale následně jako už ta společnost je mít nebude. Příští rok už by neměly být. Takže se zdá, že opravdu ta společnost se snaží dát ty náklady zpátky pod kontrolu a management prostě už tím, jak vystoupil a začal propouštět zaměstnance, i když je to nepopulární krok, tak se zdá, že prostě díky tomu dokáže ty náklady té společnosti dostat zpět pod kontrolu. Další zajímavý bod z těch výsledků, který bych chtěl vypíchnout, je share repurchases, to znamená zpětný odkup akcí. Jak jsem zmiňoval na začátku videa, těm akcím společnosti Meta Platforms se moc nedařilo a ty akce poklesly skoro 60% z těch all time high. A ta společnost nicméně stále odkupuje ty akcie zpět z trhu. A v tom čtvrtém kvartálu odkoupila nějakých 7 miliard dolarů akcí z celého toho trhu. A celkově za ten rok 2022 oni odkoupili nějakých 28 miliard dolarů v akcích. Když se podíváme na tržní kapitalizaci té společnosti, která je nějakých 489 miliard dolarů k tomu dnešnímu dni, tak když si to vydělíme, tak to vypadá, že ta společnost prostě odkoupila nějakých 5% z těch akcí, které byly celkově v oběhu. To je jako velmi zajímavé číslo, je to v podstatě jako kdyby nám Meta Platforms platilo 5% v dividendě, akorát jakoby ta dividenda není prostě, že nám přistane na účtu, ale je to v tom, že my reálně vlastníme větší podíl v té společnosti. Nicméně ještě se to zlepší, protože oni pořád mají 10 miliard dolarů, které už jsou schválené k tomu, že budou pokračovat v tom zpětném odkupu akcí. Nicméně ještě oznámili, že přidají dalších 40 miliard dolarů a budou tedy celkově odkupovat akcie za nějakých 50 miliard dolarů. Opět, když se podíváme na tu tržní kapitalizaci, tak 50 miliard dolarů je více než 10% z té tržní kapitalizace té společnosti Meta Platforms, což je prostě nám ten podíl, který já vlastním v té společnosti, vzroste o nějakých 10%, aniž bych já musel dělat cokoliv. Takže to je samozřejmě něco, co mě jako akcionáře velmi potěšilo. Ta společnost pořád má velmi solidní balance sheet, mají prostě 40 miliard dolarů v hotovosti a nějakých 10 miliard dolarů v dlouhodobém dluhu, takže ta společnost je prostě finančně velmi zdravá. A co se týče počtu zaměstnanců, tak ten vzrostl 20% oproti předchozímu roku, nicméně toto číslo pořád obsahuje většinu z těch lidí, z těch 11 tisíc lidí, které se Meta Platforms rozhodlo propustit. Takže na konci toho prvního kvartálu roku 2023 se budeme moct podívat na to, jak se ten počet zaměstnanců reálně snížil. Dále v tomto reportu máme komentář od CFO společnosti Meta Platforms, který očekává, že za první kvartál roku 2023 budou tržby přibližně 26 až 28,5 miliardy dolarů, což si myslím, že je v pohodě guidance, ale ta věc, co mě celkem potěšila, je tady toto, kdy oni očekávají, že celkové náklady budou 89 až 95 miliard dolarů za ten rok 2023, což je nižší než ten outlook, který dávali předtím, který byl 94 až 100 miliard dolarů. Takže se zdá, že ta společnost opravdu bere year of efficiency velmi důkladně a dále se snaží snížit capital expenditures neboli capex na 30 až 33 miliard dolarů, což je opět nižší než to, co očekávali, kdy očekávali nějakých 34 až 37 miliard. Takže já osobně tyto výsledky vnímám poměrně pozitivně, protože se zdá, že management té společnosti Meta Platforms se začíná více soustředit na ten core business, na family of apps a snaží se více soustředit na to, aby dostali náklady té společnosti více pod kontrolu a snížili je. Dále se snaží, řekněme, odměnit akcionáře tím, že zpětně odkupují akcie této společnosti. Dále ta společnost, nebo alespoň v tomto reportu se mi zdá, že management už se tolik nesoustředí na Reality Labs. Možná to má něco dočinění s tím, že ty výsledky Reality Labs byly opravdu strašné. Když se na to podíváme, tak ty tržby v roce 2022 z toho celkového segmentu Reality Labs poklesly o nějakých 100 milionů dolarů. Což já bych pochopil ještě u toho core business, že prostě není takový jako demand pro reklamu, lidé nechtějí tolik utrácet za reklamu a je prostě nějaký pokles, ale u segmentu Reality Labs, což by měl být ten jako extrémně růstový segment, to, co změní náš svět, tak jako vidět tam pokles v tržbách, tak to si myslím, že není moc jako hezké. Zvlášť když vezmeme v potaz to, že náklady na Reality Labs byly nějakých 13,7 miliardy dolarů. Tržby byly 2 miliardy dolarů. Takže výsledky segmentu Reality Labs byly úplně strašné. Celkově tedy se zdá, že ten management prostě investuje strašně moc do tohoto segmentu. A mně osobně se to teda nelíbí, už jsem to zmiňoval v těch předchozích videích. Nicméně doufám, že na základě toho komentáře, který ten management dával k těmto výsledkům za čtvrtý kvartál roku 2022, že se to změní a že prostě budou investovat do Reality Labs méně a že se management bude více soustředit na ty family of apps, to znamená na Facebook, Instagram a WhatsApp. Osobně si myslím, že management neudělal úplně dobrou práci, co se týče těch posledních investic a co se týče těch rozhodnutí ohledně najímání nových lidí. Jo. Máme tady několik věcí, co vlastně ten management dle mého názoru neudělal úplně dobře. První věc je, že investovali až moc do Reality Labs, druhá věc, která je s tím spojená, je, že najmuli až moc lidí, to znamená, že ty náklady té společnosti vyletěly nahoru. A třetí taková jako věc, kterou si myslím, že ten management mohl udělat lépe, je, že oni dělali zpětný odkup akcí. A což samozřejmě mě jako akcionáře potěší. Nicméně, když se podíváme na ten report, tady to máme, jo, tak oni dělali ten zpětný odkup akcí, nicméně v roce 2021 dělali jako drtivou většinu toho zpětného odkupu, kdy dělali vlastně 44 miliard dolarů a vložili do zpětného odkupu akcí. V roce 2022 to bylo nějakých 28 miliard dolarů. To znamená, že ta společnost odkupovala ty akcie ještě v té době, kdy ta cena akcí byla prostě vysoko. A jakmile se ta cena akcí propadla o 60%, tak ta společnost prostě odkoupila polovinu akcí, a to se bavíme polovinu akcí, řekněme v té dolarové sumě, kterou vynaložila na ten zpětný odkup akcí. Jo. Takže tohle si myslím, že management mohl udělat lépe a mohl odkupovat ty akcie více, když ty akcie opravdu padaly na ceně. Takže tohle jsou některé věci, které nevnímám úplně pozitivně na tom celkovém reportu za čtvrtý kvartál roku 2022. Pořád ale celkově ten report vnímám pozitivně ten komentář managementu, vnímám pozitivně to, že těm aplikacím se relativně dařilo, ta společnost byla schopna zobrazit více reklam a co se týče počtu uživatelů napříč těmi aplikacemi, tak vlastně ten počet uživatelů rostl. Takže to jsou si myslím takové základní metriky, které velmi ovlivňují ty finanční výsledky Meta Platforms. A to je pro dnešní video úplně vše. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. XTB pořád nabízí akcie zdarma, takže pokud o tom nevíte, můžete najít více informací v popisku tohoto videa a uvidíme se příště.